Takže čaute lidi, já jsem Klára a já Natka a vítejte u dalšího videa a to je Jedináček versus sourozenci. Tak jdeme na to. Holky, kdo z vás dvou rozbil tu sklinku? To ona. To ona. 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 Nekecej, to zbyla ty. To zbyla ty. Ne, ty. Máma z toho Ona to byla. Kláro, kdo rozbil tu sklinku? To byl on? Nelži mi. To byl fakt on. No jak myslíš? Ten muffin je můj. No, tak můj dnešek stačí. Jo. Kláro, počkej na mě. Čau. To máš, pane bože, zase na sobě. To je po taťkovi. Děláš si ze mě srandu, jak si musíš něco takový, co je jako tohle? To je můj kufr. Jak jako kufr? Víš, z kolikátýho je tohle století? Já nevím, asi z 20. Holky? No. Jedna z vás utře nádobí a druhá z vás zamete. Já to Dej mi to. Já mi jsem zametala minule. To je jedno. Já chci, mami, já chci. Ani Mami, to- já chci. Já. Ale já, Nějak se dohodněte. ale já jsem Taky já. hezčí. Ale já jsem starší a starší má přednost. Vysaješ, prosím. Musím. Hej, Co děláš, Radko? ty jsi Bože, začala. ne. Nepíchej do mě, Kláro. Ty do mě taky nepíchej do mě. Co do mě pícháš, sakra? Nepíchej do mě. Tak a tohle je konec pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Zanechte like, Koment odběr a u dalšího videa. Čaute lidi.